Čau lidi, tady je Largamon a já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu jsem tady ze studio Rainbow IT. Čau. A dneska tak bych se asi mrknul IT na toho nového brawlera, možná na nějaký boxy. A jako tak, celkově bych se zasoustředila na ten update celkově a to. Jo. Takže asi dáme ready. Okay. Doufám, že nepadne jump grab, jako když jsme to hráli před natáčením. Aha. Super. Tak to je hezký. Jo. Globert. To je ten nový brawler, Jo. ten Globert vlastně. Nebude ten teammate, doufám. A fok, jakože to. Tak jsme třeba tady Kazo. Prosím. No super. Dobrý. Já nesnáším tady lidi, kteří tak zdržují. Já taky ne, já už jsem to taky říkal na jednom svém videu. Ale má jako mytek, já se nestěžuju. Sice ten starý, ale... Okay. Počkat, no, do háje. Tady je strašně moc. Proti vám ten Globert, tak je to hrozně otravný. Ten Frank je celkem dobrý. Ne, mě to taky zastavilo. Ne, mě to nezastavilo, ale Jo. mě tam potom dorazil. Nebo jako dorazil. To je otravný! Je tohle, ok. No, Já neptejte se radši, proč hraju za Edgara. tak hele, nevím, jestli jsem to Ne, Globert jdi někam. Jo, tak já jsem použil ultimate úplně. Ten Frank je hlavní cíl. Hyper ultina. Ne. Rychle na ně. Mám ty gemy. Já beru jeden a jdem. Pojď. My jsme zdrhej. To není hezký. Hlavně ty zdroj. Ne. Ale tak ten teammate by nás taky mohl trochu chránit. To je přesně to, co on nedělá. Tady ten má 10. Ten Frank rychle na ní. Ne, já jsem chtěla dát ultinu. Já jsem myslela. On měl ještě to hyper buffy. Aspoň mám 1500 tady. No. Jako, myslím se teď nejde do minusu, takže. Boom. No nic. OK, no tak. Bože, jde to mirror pro 2. Yes, mirror by mělo jít pro 2. OK. Tak zkusíme ještě. Můžeme to zkusit. Aha, to je hotzout. No, OK. No. Tak jako aspoň si vyzkoušíme toho Globerta. Tak tohle bude dost zajímavý. Jak se na to vyhráme? Tohle kámo. Wow, ale tak ten Globert je celkem dobrý. Je no. Ty paprsky všude, však tady nejde ani snad umřít, ne? Protože my se zároveň healujeme. No. Co to je? Wow. Tak to je jakože hodně. Zatím my celkem drtíme, si nic říkat. No, jakože jo, no. Wow, počkej, on jde teď zezadu. Dobrý. Už nejde. Na něho dal ultim. No tak asi jde umřít. Ale healujte mě. Ne, já jsem dobrý, nejsem. Ale Ten Globert, já ho potřebuji mít. ne, proč jsem měl tak málo? Proč mě to nehealovalo? Wow, po mně celkem jdou. Po mně jdou hodně. Já zkusím dát 0 smrtí. Se mě nepovede. Dobře, díky. Dobrý den, kam jsem dal 0 smrtí. Máme to. Kolik jsem dal killů? OK, 5 killů, 0 smrtí, to jde. OK. Legendary. Mám legendary star.
A stejně z toho po mně nic dobrýho Nevím. nepadne. OK, skin na Mandy. Skin na Mandy takový. To, OK, tak to je v pohodě. OK, tak teď tady máme 11 nových Dost políček. v pohodě. 3 a unlock Brawl Pass, unlock premium, nedává smysl. Ty možná už teďka dostaneš toho kita, ale nevím ještě. No, No, jako ale to ti muselo padnout hodně. 500. Yes! Konečně máš kita, yes, kámo. Řekl deli. A Metik, na koho? Ten máš mistra. Ne. Aha. Kam Ty máš ani Gray. buď Graje nebo mistra. On je hodně dobrý ze začátku, ten Mr. P. Mě to za něho strašně šlo ze začátku, když mě padl. Tak. Jakože můžeš si to pak změnit, ale... Počkej, tak já si určitě dám kita, protože to jsou pohárky za free, jakože. Jo, jsou, no. Nebo dáme ten Glowbert, to. Tak jako... Ten game mode, jako, no to bylo hodně easy. Jo, jako bylo, no. Tak jako záleží, OK, Chaos Drop. jak dobří budou proti nám. Super. Epic, to vypadá nadějně. Ne. Nevadí. Škoda. OK. Tak asi můžeme dát ještě jednu hru tady toho. Jo, a počkej. To se potřeba podívat. Kit. Konečně. Jo. Tady jsou skiny za 5000 billingů. Yes, počkej, já se možná koupím ten Kitboxer. Někdy. Počkej, ono to dřív ale bylo, takže si nejdřív musíš koupit ten základní, což byl tenhle. A až potom ty. Já No, tak nevím. teď už je to jako... Já nevím. Před já se ho teda asi vyupgradeuju. OK. Prosím, od mě nedojdou. Aha. Jde. Počkej, tak já si koupím gadgetu. Já mám 73 000 a 46 000. Tohle. Jo, tak teď už asi na... Jo, mám. Co máš ty? Co je lepší? Podívám se. Já na něm mám zase to. Tohle mám. Jo, tak já se tak vezmu. Tak jako coin minus, no ale tak. Tak jako... Já si šetřím od mého prvního No, tak Brawl 58 Passu. gemů, tak se nakašlete, hele. Já si gemu Já mám jako šetřím od svého- 792. OK, jdeme na to. Já bych dohrál tuhle hru a možná bych to jako takhle pro začáteční video, no třeba ještě 2 hry, 3. A možná už bych to jako ukončil, protože jako takový kratší video trochu. Jo. Počkej, jo. Kámo, zase tady tohle. Ten začátek. No, právě. Musíme si získat to místo. Dobrý, máme to. Kdyby nás Jak zdal. se všichni tady úplně healujeme. No právě ty paprské, To to je je hustý. strašně dobrý. Já vás oba healuju. Počkej. Bum. Proč jsem teleportnul, když stejně... No ne, to tak to nemá šanci, hele. No právě. Já nevím, co vaří. Kámo, Mně začínají celkem ten umírat. Globert je dost dobrý. Já se na něj určitě budu šetřit. Já taky. Ono to po mně půjde. Já si teďka šetřím, myslím na... Teď nevím přesně. Umřel vůbec někdo z našeho týmu? Neumřel, jako minimálně já jsem neumřel. Já No. taky ne. Já možná umřu, ale. Já určitě umřu. Já možná taky. Dělej ult. Ne! Tak já jsem umřel. Nám zbývá 4%. 4. Já tam jdu. Já taky. To dáš. Pojď. Dobře, se Ne, zase. oni mě těsně předtím zastavili. Jo, ne! Yes, dobrý. OK, tak to bylo na konci hodně. Nice, Ok, já jsi jsem start player. OK. OK, Angelek. Stardo. OK. Tak jako může teda... No, ještě jednu hru. Tak. Nakonec to letíš. Tak jako... My s Rainbow ještě budeme
říkám to správně, s Rainbowem, ne? S Rainbowem. No, tak budeme točit ještě video na jeho kanál, tak se určitě taky běžte podívat, nezapomeňte mu taky dát to odběr a já se budu těšit do dalších videa, tak